Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martina Viktorie Kopecká. Paní Martina Viktorie Kopecká je farářkou Československé církve husitské, že jo? Je to tak. S kterou my tady máme hrozný zkušenosti, protože jsme tady měli pana patriarchu Jana Švarce, moc milýho pána. Máte se mnou stejné plány? Ne, nemám, ale já to musím vysvětlit, moc milýho, moc chytrýho, moc vtipnýho, až ho vyhodili z té vaší církve, za to, jak tady tak hezky vystoupil. Podívejte, to je on. 5 dní před koncem zakoupím slepici. To je z roku 2005. To si pečlivě vyberu. On byl výtečnej, vtipnej. On mluvil o tom, jak držel půst a pak jak si dělal polívku. A ta vaše církev tenkrát z toho dostala? No to se tady dědí, ty flečky. Ne, já vám naleju. Já jsem se toho nedotknul. My jsme negativní. Já jsem se toho nedotknul. Já jsem negativní. Já uhrdnu vodou. Já nepůjdu před nějakou vyšetřovací hygienickou komisi potom. Kde se bude zjišťovat, kdo se kdy čeho dotknul. Tak já už pila. Já paní farářce tady naleju, aby jo, si vemte tohle. Nebo oni mají zvětralý gondíci a vy napila, máte čerstvou. No, tak teď má vy jste se napila? No. Tak teď to proměníme ve víno, ne? No, jestli to umíte. Prosím vás, gondíci, vemte si vaše minerálky. Tak děkujeme. Vodu můžeš? Jo. Ne. Dalibore, vemte si tak. To není Gotthaj. Ne, já jsem to chtěl říct, protože já ho mám moc rád, pana Švarce, ale bohužel tenkrát to takhle dopadlo, že a přišlo mě to hrozný, protože on vlastně pro tu církev udělal maximum tím, že byl vtipnej a moc hezky to popsal a lidem se to líbilo. Tam prostě nějaký papaláši husický takový. Já jsem v té době ještě v církvi nebyla, tak... Vy jste tam nebyla ještě. No, ale to je u vás zajímavé, vy jste původně pracovala v korporátu, že jo? V 11. patře. V 11. patře, v kanclíku, jo? No, my jsme spravovali bankomaty a mašiny na peníze. Nebo já teda ne, jako ta firma. Ale ta firma, outsourcovaný takový jako odbor. No a měli jsme klienty ve Francii a... A to byla vaše práce, kam jste nastoupila po studiích teda? No, ještě před studiemi. Ještě před studiemi. No, a jak dlouho jste tam byla v korporátu? 3 roky a 3 měsíce. A naštěstí mě to tak strašně nebavilo, že jsem se rozhodla hledat nějakou něco jiného. A jak jste na to, jak jste k tomu dospěla? Najednou to přišlo? To byl takový jako spíš vývojový krok a ta práce pro mě byla jako tak strašlivý zážitek, že jsem si říkala, holka, musíš ještě studovat. Jo. No a tak jsem hledala nějaký obor, který by byl humanitní a dálkově optimálně, tak abych mohla třeba ještě nějakou dobu souběžně, aby se teprve vidělo. No a Husická teologická fakulta tenkrát na jednooborovou teologii, o čemž já jsem vůbec do té doby neslyšela, že by takový... A vy jste předtím nebyla nějak jaksi člověk věnující se náboženství? Ne, nevykazovala jsem žádný znaky toho, že bych měla sloužit v církvi. Ne, vůbec. Ne, jsem z normální rodiny severočeský. A to vzniklo tak nahodile, jakože najednou jste si řekla, tak to já bych mohla zkusit tohle, nebo? Ne, tak oni tím, že brali bez přijímaček a pro mě ten obor, mě to přišlo zajímavý, mě bavily jazyky, uměla jsem takový jako živější jazyky, tak jsem si říkala, co ještě ty mrtví, latina, hebrejština, řečtina, tak to mě zaujalo. A to byla vlastně ta cesta. Ta cesta. My tady máme fotografii, to už jste farářka tady, že jo? A mně to přijde zajímavý takhle, protože když takováhle mladá dáma nebo paní nebo slečna a má ten kalich, mně to přijde jako výzva, že si dáme víno. Já vůbec v tom nemám takový jaksi náboženský jako vlnění a říkám, jo, víno, to je dobrý nápad, že bych si vzal triko taky s kalichem, že jsme si ťukli nebo tak, jako, že mně to přijde takový lidský. No, ne? Tak ten kalich je symbol církve československý husický. No, ale že u vás to vždycky ptali, proč nosím tu pusu červeně namalovanou čas od času. No, to je správný. No a tak já jsem pak narychlo vymyslela, no víte, aby to ladilo. A tak, no, aby to ladilo s kalichem. Ale proč byste si nemalovala pusu, teď to je správný. A tady mám další fotku.
No, to je nějaká rozchechtaná čekající na nevěstu na svatbě venku. No ale tady, tak tohle z vašeho Instagramu asi nebo z čeho? Jo, to že? Jsou asi nějaký moje. Tady s papežem. Tohle je, já mám v vzpomínkách několik setkání s papežem a tohle je ve Vatikánu, on mě pozval. Já se s ním ještě nemluvil. Ne, tak to by bylo možná... Tady nebyl taky. Tak jste z jeho církve, on je váš pastýř, tak by bylo možná dobrý, aby on jste se pastýř. Nějak skontaktovali. Že se nepozve teda. Možná na vás přijde brzo řada. Jo. Ale Kraus. Je, máte roztomilej humor, takový husický. Možná na vás přijde brzy řada. Jakože se uvidím dokonce s jeho šéfem, ne? No. Tak šéfa našeho nikdo nikdy neviděl. Jo. Tohle to nevypadá ani, že se fotí farářka. No. Tohle to bylo focení strašně příjemný. To věřím, tam sami navrhli, abych měla v ruce svoji oblíbenou Bibli. A já teda obvykle čtu ekumenický překlad Bible, ano. Který je mi jako srdci nejblíž. Ale tohle to je Bible 21, kterou přiložil Saša Fleck, a který napsal i parabibli. A tohle snad ani jako nebylo úplně plánovaný, tohle je prostě taková jako chvilka tak a teď vznikla tahle fotka. Já jsem za ní moc ráda, protože mě zaujala ukazuje... taková moderní, je to taková moderní jo. Fotka farářky. Ukazuje mě jako člověka, no to v taláru, který... Mě ani nenapadlo nic jiného. Že... Jo, ale na duchovní častokrát pohlížíme jako na kněze, příslušníky, sestry, bratry, církve. Oni jsou někdy takový trošku ale otažitý. Ale moc se nevěnujeme tomu, že taky jako vaří, někdy běhají, někdy nejedí, ráno se budí, nevrlí a tak. Teď jsem nechtěla takže ono je to normální. Takže ono to ve finále je normální. A je tam klid teďko v církvi u vás? Jak to myslíte? No jestli se tam zase, no jak vyhodili toho patriarchu tenkrát. Jo, no teď, no, to, o tom já nemůžu a znáte nijak... to, tam nahoře v církvi se to vždycky mele o ty pozice a... To teda musím říct, že u nás je klid, jo. Klid, no. A máte... Spíš teď řešíme tu situaci, která nastala, protože 10% míst v kostele smí být zaplněno z rozestupy a tak. Tak no to máme je... tak všichni, no. To je prostě realita našich dní. No ale jako biskupové, máte biskupa? Ano. No a tam se většinou derou ty. Vy jste měli biskupku přece. Máme emeritní biskupku Janu Schillerovou. Já ji znám. My tak jako vlastně podporujeme ty husity, jestli jste si všimli. To tady byl páter, nebo patriarcha Švarc. Paní Schillerovou jsem měl v nějakým asi jiným pořadu. Já dělal řadu náboženských pořadů. No, tak. To je moje hobby, náboženský pořady. No a já musím říct, že máme na pozici patriarchy i biskupa pražského Stálice. Tam, když já jsem nastoupila, tak od té doby se to nezměnilo. A já jsem v církvi už asi 10 let. No tak už je tam teďko klid, ale to byl tenkrát hrozný hřích té církve vyhodit toho patriarchu Švarce. Měli by se modlit za to, aby jim to Pán Bůh odpustil, protože to je neodpustitelný. Ale mně to strašně přišlo tenkrát zločinný, on byl tak vtipný, tak milej, tak sympatický a jenom já do dneška oni jakože znectil tu církev, že tady mluvil o polívce a takový. To je přece hrozný. A husická církev, která by proto měla mít pochopení. Já ty okolnosti neznám, takže bych ráda přispěla do diskuze, ale... Nevím. Já jsem tam tenkrát vlez do té diskuze. My se tam hádali na fóru a tam vlez a hádal jsem se tam s husitama. Katolík přišel obhajovat... Ne katolík, já jsem tam vlez jako Žižkův advokát. Já obhajoval Žižku v tom největším Čechovi. Žižku nikdo obhajovat nechtěl. Mě volal kamarád, jestli nevezmu Žižku, že ho nikdo nechce dělat. A bojoval, jak steklej za ní. Skončili jsme pátý, měli jsme nejnižší kurz, byli jsme 10. na začátku, skončili jsme pátý. Hlavně, že jsme pomlátili husa, o tom mě šlo. Ale ne, takže já jsem se tam jako kvalifikovaně do toho dral, ale přišlo mě to hrozný, tak proto se ptám, jestli už je tam lepší, tak třeba budete jednou biskupkou vy? To si úplně nejsem jistá, ne. Jestli ta cesta půjde tudy. Já se věnuju ještě rodinné terapii, takže ve svém volném čase, krom toho, že poslouchám ve službě, tak poslouchám i... A rodinnou terapii děláte? Mm-hmm. Jako, když mají
trable nebo problémy v rodině? Sejde se rodina, jeden si o druhém něco myslí, navzájem si to sdělují. Adela by měla zájem s bratrem. Ano, já jsem právě chtěl říct, že já vám úplně přesně rozumím, jsem naladěn na vaši notu a jak začnete mluvit o problémech, tak se ozvala sestra, ne já. Ona se jenom přiklonila. Se zájmem. Ale to přesně tak bylo. Vy jste seděl jako objekt, ten za to může. Vy jste tak mateřsky, no podívejte se na něj, 10 let, 10 kilo a tak. Tak se pak ozvěte. A já mám problém, nebo on? To nevíme. No víme, nechceme to tady říct. Všichni víme, jako čím to je. Mladá. Já myslím, že bychom si rozuměli. No vy dva, jo. Dalibore, klid, nejste v Turecku, jo. Ta rodinná terapie má stranit všem, takže tam jde o to, aby se vytvořilo takový klima, který posune tu potíž prostě směrem, který je žádoucí a pomůže všem, ne tak, aby odcházel někdo obviněný a druhej. Ne, to je jasný. No a tak vy zatím máte velmi ideální ten soukromý život pro tu vaši službu, protože zatím stále jste jaksi nevdaná, že jo? No a třeba když to přijde, tak vy můžete být vdaná, že jo, v rámci vaší církve. No ale pak ta zátěž třeba nějakého rodinného společenství může být na úkor toho, ne? Jo, dokážu si představit, že to faráři, kteří žijí s manželem nebo s manželkou, který nebo která není členem té církve, že to musí být těžký, protože ta bohoslužba je prostě v neděli v 10 nebo v 9. To je v půlce víkendu. To by mě nevadilo, kdyby Ivanka chodila v 9 na bohoslužbu. No, přišla by s dobrou náladou, něco by možná přinesla od farníku a tak. Jo, to tak. Zbytek vína ještě zemše, ne? Tak to se tam případně, pokud se potom ještě nečiní takové jako setkání, tak se to schovává do po bohoslužbě, jo. No. No, ale tak je to určitě. On manžel nemůže zaskočit za vás tam. To nejde. Ne, v tomhle to takhle nefunguje. No ne, že by řekl Martina, dneska se jí nechce, ale vzkazuje vám, ať se modlíte a nelžete a nekradete a že přijde za týden zase. No. Jo, mám tady seznam, co vám vzkazuje. No, to takhle nefunguje. To no, ale tak ona, řada těch kněží je ženatých nebo jsou v nějakých svazcích rodinách, tak ona s tím je zkušenost, ne? No, asi to nějak jde. Já si to zatím úplně nedokážu představit, že by se mnou jako někdo mohl žít při množství a to on se někdo najde, kdo jako s váma rád bude žít. No, tak. Proč by s váma nežil? Já v tomhle tom si říkám, že Bůh dobře ví, co se mnou a že se věci dějí správně a v tu pravou chvíli, takže já žiju velmi naplněný život. Ne, to já si nemyslím, že bys to neměla naplněný. Strádala. Martina Viktorie Kopecká. Jsem vejdem tady krásný. Nechcete si sednout vedle mě? Ne, to je jako spolu.